A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je moje milá kolegyně, herečka Dana Morávková. Protože jsem slyšel, že jsi letos měla narozeniny. Ano. Tak to bych ti rád k ním popřál všechno nejlepší. Honzo, děkuju. Nemáš zač. Všechno nejlepší k tým narozeninám, které jsi letos měla. Já měl loni taky. Honzo, děkuju. Tak. Udělala jsi mi velikou radost. No. Děkuju. Tak, ale... Ale... Aby si se s tím nemusela trápit, tak já ti je dám do kbelíku. Dobře. A my to potřebujeme do příštího pořadu pro další herečku potom. Já doufám, Honzo, že jsi před 2 dny dal kytičku Ivance. I když tady byla poprvé, jak jsem se díval, ty ráda se montuješ také do cizích vztahů. Ne, mě to strašně bavilo, my jsme se 10 let, Honzo, neviděli. No, vidíš to. A nic se nezměnilo. Malinko, malinko možná, no. Tak show Jana Krause pořád je, takže nic se nezměnilo. No tak show Jana Krause pořád je, ale jinak třeba jsme malinko zestárli, to se nedá vyloučit. My dva určitě ne. No, to si takhle můžem říkat, to je to, jak lidi udělají u televize, to víš, že no. Já tě málem nepoznal a ty budeš... Tak už to není, jaký to bývalo, tak je to jiný. No je to dobrý, je to dobrý. Tak podívej, jedna z věcí, kterou je nutný dodržovat, je stárnout do krásy. A jak jistě víš, to je speciální obor pro chlapy. Ano, vám to jde, protože chlap, když zestárne, tak vypadá jako Sean Connery. A ženská, když zestárne, tak vypadá taky jako Sean Connery. Ano, tak nějak. No, ale... Musím ti nalejt, abys měla dostatek tekutin. Děkuju. No, ale tak ty se máš, Dano, jistě dobře. Teďko si točila na Primě nějaký nový seriál. Ano, točila jsem nový seriál. Kde jsem koukal, že Převratný má být, že tam hraješ negativní postavu. No to Převratný nebude, protože když vlastně jsou zatím podepsané dámy Kateřina a Jitka Bártu, tak velmi často od nich dostávám zápornou postavu. Jo. Ty psali právě tenkrát Rodinná pouta, později Velmi křehké vztahy a tam jsem taky hrála potvoru. A teď mají vlastně na kontě nový seriál a tam si také zahraju potvoru. A tak ty ráda potvory, ne? Jo, já to miluju. Jo? Mě to baví. A proč se to baví? Tak vlastně člověk si tam může splnit úplně všechno, protože potvora má dovoleno úplně všechno. No tak je to pravda. A na druhou stranu, ale pak tak lidi na tebe koukají jako na potvoru. Někdy oni si to identifikují nebo stotožňují s tím hercem. Ano. Tak mě to nevadí. To ti nevadí? Ne, mě to nevadí. Nevadí, jo. Ne, vůbec. A už si to zažila, že na tebe dělají ty jedna nebo... No, kolikrát, ale jo. Mě to fakt nevadí. Ne? Ne, ne, ne. No, takže jsi tak jako šťastně rozářená z toho. Tak, mám se v rámci možností jako všichni, ale docela dobře to snáším. Jo. No ne, a tak kde čerpáš inspiraci pro takovýhle jaksi negativní ženský postavy? Všude kolem sebe. No ne kolem sebe. Doma nic, jo? Ne, tak ne. Tak ne. My jsme malá rodina, že jo, syn je pryč. A vy jste takovej spořádaný vztah dlouhodobý, že? Ano, 25 let už. 25 let? No tak to už je v podstatě na úrovni kvalitního přátelství. Ano. Že jo? No, to je dlouho jsme to člověk spolu. Už má pocit, že se znáte díl, než co se lidi narodili, že jo? Že se vlastně známe od narození. Tak když jsem byla mladá a někdo mi řekl, že je s někým 25 let, tak jsem si myslela, že už jsou jako hodně starý. No a je to tady, tak už jsem taky stará. Ne, to nejseš stará, no tak musíš říct, že jste se brali brzo. Tak, víš, jako... co je brzo? Relativně, co je brzo? Mně bylo 25, když jsme se brali. No, tak to byl v té době, tak... Během komunismu to byl už pozdní věk. Se lidi brali ve 20. 18, ano. No, ano. V 18 a to se už koukalo, že jako váháš 25. No. Teď se to zase posunulo, že si rodí do penze, no. Jako, myslím, ženy, chlapi to dělali vždycky, ale... U chlapů je to jedno, no. To, že si dělají ty vnoučata sami, ale holek, to je jako novinka. No, ale tak já pamatuju, to byl takový tvůj fenomén, který nemůžu zapomenout, jak na Primě byla ta soutěž, jak jsi tam všechny uhádla. Hádej, kdo jsem. Hádej, kdo jsem. To mě moc bavilo, no. No, to bylo úplně divný, jak si všechny uhádla. A oni pak lidi nad tím váhali, jestli je to taková schopnost tvoje, nebo jestli je v tom nějaký podvod.
Přitom ty herci to potvrzovali, že... Nebyl to podvod, opravdu to Honzo nebyl podvod. A tak to máš dobrou empatii takovou, nebo co? Možná mám vyvinutý takový ten šestý smysl a pak možná díky tomu, že tatínek byl matematik, tak docela mám jako takový to logický myšlení, protože táta, když jsem byla malá a přijeli jsme na chalupu, tak první, co bylo, že jsem musela spočítat příklady a pak teprve se mohla jít ven. Než by si musela spočítat příklady. Například jaký? No tak... No matematicky. No dobře, tak mi nějaké ideje a základy matematiky. Já už to vůbec nevím. A tatínek se mnou hrál šachy, ty mi šly, ale třeba go, to už mi nešlo, to je složitější. No dobře, ale tohle stejně je mimo, ty tam, že jo? Ale je to logické myšlení, o čem se bavíme. No dobře, no, ale tam byl někdo, kdo vlastně se mělo uhádnout, kdo to je, s tím, že se mu dávaly otázky kontrolní. A na základě těch odpovědí vlastně se mělo vytipovat, kdo to je, jak si za autentickou osobnost. A tam byla vždycky taková jako nápověda, taková indicie a ta nápověda třeba mě trkla trošku víc než ty ostatní kolegy. Tak mezi hercema to není tak těžký, když máš vyvinutý ten logický smysl, protože oni ho často nemývají, že? No a pak ty jsi dělala takový taky, teda jestli se nepletu, protože já o tom nemám dobrý před, takový pořady nějaký ještě, kde si lidem radila s něčím. S vařením nebo něco takového? Já určitě vaření ne. Ne. Já nikdy kuchařku nenapíšu. Ne. Já nemyslím, nebo něco nedělá. Ne, jako v té koroně už to bylo tak zoufalé, že i já vařila. A i já jsem dávala recepty na Instagram a na Facebook. Ale v momentě, kdy korona skončila, já jsem říkala manželovi... To byly vlastně jenom infekční jídla. Ano, takové. To bylo jenom takhle. Já jsem říkala, Petře, tak já mám o víkendu volno, já něco uvařím. Tak Petr říká, pro boha tě prosím, ne, pojďme někam do restaurace. Takže vaření není opravdu moje silná stránka. No a dělala si talk show, že jo? Ano. To tě bavilo? Bavilo jo. Moc. To je tvoje věci povídat takhle. A jak dlouho si vydržíš povídat třeba doma s manželem? Tak podle toho, jaké máme téma, no tak teď už se to zase tak rozdělo, že se potkáváme minimálně, protože Petr má pořád koncerty a já po večerech to hraju. Lásek bychom měli vysvětlit, aby lidi věděli. No ale dobře, no tak o to více, ale pak máte co říct, že jo? Protože když jsou spolu dva lidi pořád, no tak to trošku ubíde ty témata. Tak třeba manžel přijede z koncertu a já, protože vím, že Lucka Bílá prostě zpívá výborně a že to je naše fenomenální zpěvačka, tak se ho třeba zeptám, co měla. Co Lucka? Co měla na sobě. Aha. A on mi řekne, no co asi, no šaty asi. A jaký měla ty šaty, Péťo? No jaký asi? Černý asi. No a druhý den v bulváru Lucka má bílou roubu a křídla, takže tak. A on říká hodně to asi? Ne, no jako... Jo, to se tak tady jenom vyjádřit, jako jak ho to baví. A ty se ptáš pokaždý, když se vrátí z koncertu, co měla Lucka na sobě? Tak jsem zvědavá, jako že nabře Lucka má hezký roby. No já vím, že ano, a když ti to řekne, tak jak si to chceš představit? Teď už se neptám, potom šaty asi černý, asi už se neptám. No ne, ale i kdyby ti řekl zelený manžestrový, no tak co? Jak, no. Tak ženy někdy moda zajímá, Honzo. Ne, moda jo, no a když ti modu někdo říká, no tak co to je, že jo? Ale nádherný klobouk, tak... jaký takový nádherný, no. Jaký nádherný, takový nádherný fialový klobouk. A jaký, jako čím byl nádherný, no tím, jak byl fialový nádherný. Jak si popsat módu, že jo? Že zrovna fialovej. Jo, ty seš ještě tahle. Ne, no, že fialová je barva hysterek, se říká. Fialová je barva hysterek? Fialová je prý barva hysterek. A ty seš jako v tomhletom taková honěná v módě? Ne, no tak čtu. Jo, pardon. Takhle, pardon, pak to jsme dva. Říkej, ty umíš číst, jo? Špatně. Ne, ale ty seš taková všetečná, že jo? Tak zajímá mě docela dost. No, tak zajímá tě vlastně všechno, že jo? Ne? Jenom ty komputry moc ne, a jinak všechno, co souvisí, nemyslím s profesí tvojí jako hereckou, ale s módou. Co ještě tě zajímá? Auta třeba? No, taky mě zajímají auta. Jak se vyznáš v autech třeba? No, že si koupím pěkný. Jo. To je... Asi fialový, vy? To je, jak třeba herečky se na těch seriálech seznamujou s novejma mužema a zamilovávají se do herců, tak mně se povedlo se na seriálu zamilovat do auta, takže jsem si to auto odkoupila, jo. To auto, v kterém jsem řídila. No ale to chápu, protože se ti zdálo výborný, tam si s ním přišla poprvé do styku.
A tak si se zamilovala. Ne, ale já myslím, jestli jsi taková, ta dneska jsou ty ženy, co tomu rozumějí, i motorům a tak. Ne, to ne, to ne. Kdyby něco tomu bylo, tak no. Volám a někdo mi snad pomůže, nebo no. Stopuju. A takový to přehled o fotbalistech, hokejistech máš? Moc ne. Ale měla bych asi o hokejistech mít přehled tím, že jsem sama dělala krasobruslení, ale nemám zas takový přehled. A ty jsi taky tak trošku dělala všechno, ne? Všechno ne, ale krasobruslení jsem dělala docela. Ne, ty jsi taková hrozně jako aktivní, to už jsem ti říkal, když jsi to byla poprvé. Já vím. Z tebe to je úplně cítit. Já jsem hned malinko unavený, když přijdeš. Tak? Protože ty tak seš plná energie, takový všedečný, že člověk si říká, ta je na všechno nabušená. Není to tak? Tak s tím asi nic neprovedu. Ne, ale já to nemyslím negativně. Já vím. Jako no, jenom, ale... Já jenom chřadnu pod tou sílou. Ne, já už před těma 10 lety jsem říkala, jak by to vypadalo, kdyby sem přišla nějaká paní a byla tady unavená. To nikoho nebaví. Ne, unavená nemyslím, ale... Tak jaká? Jsou takový... No tak je to jiný typ jaksi energie. Ale s tebe je úplně cítit takový to, jako že seš taková plná nabití pro ledacos, ale na druhou stranu to neumím si přesně představit. Honzo, jaká chceš, taková budu. Jo, až takhle. Ale manžel je vzadu, já nevím, jestli jsi na to zapomněla. Manžel je vepředu, manžel se tady někde dívá. No tak já nevím, jestli jsi na to zapomněla. Ne, tak proč? Já můžu. Jsi tahle ta moderní? Ne, na jevišti můžu. Teď jede ta polyamorie, co tomu říkáš? I tomu nerozumím taky. Jak nerozumím? Já tomu nerozumím. To je bývalý grupáč, dneska to má takovýhle Nobel. Nobel výraz. Polyamorie, to takový... Ah. Honzo, a víš, co je nejsmutnější na grupáči? No nevím, já to neznám. Když na tebe zapomenou. Jo. To je právě na té době, hele, nějaký pan Herbermov odchází. Jsi vzpomněl, ale to že... není manžel, je to v pořádku. Ne, on si vzpomněl, že dneska něco má ještě. Že na něj zapomněli. Ne, tak to je na tom vývoji hezký, že to, co byla dřív prasárna, je dneska Nobel, víš, že se svět mění jako pozitivně a i ten název už ukazuje, že to není nějaký jako hatla matla vepřinec, ale polyamorie. No, proto jsem chtěl vědět, jestli seš v tomhle tom ohledu in, jako, nebo... Já jsem out. Seš out, jo. Já si o tom čtu, no. Já taky. Ale... Čteš si o tom taky, jo? Maximálně si o tom čtu a moc já tomu zas tak nerozumím, ale já se uklidňuji tím, že už jakoby na některé věci asi chci být i starší. Ano, to tak je, ano. Tam někdy už člověk si říká, tohle už asi nezvládnu, to anebo už... to nestihnu v dobrý kvalitě. To už určitě v dobrý kvalitě nestihnu. No, nemá cenu být někde šudla, ale jako... Ne. Já jsem ráda, že jsem pochopila tak nějak jazz, takže tohle už je pro mě. Ty jsi uvízla na jazzu? Já ano, já tím tak to je krátce po osvobození. Žiju s Petrem, tak chodím na jazz. No ale tak jsi taky matka, že jo? Jsi spokojená matka? Jsem šťastná matka, máme teda jenom jednoho syna. No to ne, jako tak nejsi žádná polomatka pro to mým. Ano, a jsem šťastná, že mám bezvadného muže a bezvadného syna. No to ty máš všechno bezvadný. To asi všechno bezvadný nemám, ale... Tak co nemáš bezvadný, ať mě potěšíš, no. Příšerně vařím. To mě nevzrušuje, já znám případy ještě horší. Myslím, že bychom si s vaší Ivankou mohli podat ruce. Ne, Ivanka vaří výborně, ale jako neplejtvá ti. No tak řekni, tak co jako, v čem jsi slabší? Tak... No to vaření, to jako to... No dobře, jak to furt neopakuj, to je bezvýznamný dneska. Jo, no, no. Tak... Jako nejsem taková úplně ta hospodyňka asi, jak by třeba některý muž byl rád. To jsou starý představy, je hospodyňka a kutil, to je z minulého století. No. Dana Morávková.
Děkuju.